Takže já vás zdravím u další Star Wars Battlefront 2 kampaně. Tentokrát my si na Navu, no, vracíme se opět na známou planetu. Dneska ten komentář bude trošku vážnější, jsem trošku unavený, ale prakticky, no. Prakticky se vrací, tady máme krásnou planetu Navu, kde se odehrával první film a nějaký to. A bad idea. No, jak se to? Jo, dobré. Trip thinks you're imperial spies. What do you think? I think you're scared, running for your lives. No, tu máš pravdu. Postřelili jsme hodně stuntů. Možná víc než tady ten Fivehead modrý. Listen, you gave us good intel on Operation Cinder. In return, I've got two starfighters just for you. Jen tak nám dáš Starfighter, jo. You're letting us leave? That's right. Start a new life. Find somewhere safe. Co takhle nás naverbovat? We're too busy for that. Takže prakticky nám řekl, že má pro nás dva Starfighter, že nás nechá asi odejít jen tak za informace o Operation Cinder. You have to stop it. I think we can handle it. Yeah. You're wrong. The Empire's changing, and so are its tactics. If that's the case, why not come with us? Help save Naboo. No, už nás naznačil. We're not here to join your rebellion. No one's asking you to. Jak nás, Fivehead nás nechce. Stejně jak se přidáme k rebelii, protože budeme chtít zachránit další planety imperiální. Počkej, oni jako chtějí Operation Cinder, to jako chtějí vyhladit i ten, jo. To chtějí vyhladit i na bů. Zajímavé. No? Jdem na to. Hyperprostor. Takže to bude další Starfighter scéna. No a je to tady zase soundtrack debilní. A tentokrát budeme tentokrát budeme útočit na Star Destroyer k swingu. No to bude zajímavé. Ale už tady vidíme ty satelity. A jdem na to. A princezna Leia. Princezna, počkej, Leia brání svůj de facto homeworld, no vlastně no, i homeworld je Dalaran, teda Dalaran, co to melu, to je úplně něco jinýho, Alderaan, ano, zničíme satelit, jo, počkej, tohleto, no, přesně nevím, co k čemu je, ano, zničíme satelity. Musíme udělat přelet. Bum, jo, raketa je raketka, tamhle to, ten druhý je na opravu. A tohle... Jo, to je rapid fire, rychlejší střelba. Nebo fokusovaná střelba. A další satelity, no ty jo, nějaký... Moc se nebrání teda, jako žádný pořádně moc stíhačů. Asi vyhnali víc těch pilotů, než čekali. Takže nemají čím se bránit. A ještě do toho tady nám hraje ten sice krásný Star Wars song, ale musím do toho mluvit. Jinak mi tam nejspíš hodí zase ten debilní strike. Furt to není moc sledovaný, takže já popravdě nevím, jestli to má vůbec smysl jako natáčet tady dál tu kampaň. A radši bych se vrhnul na něco novějšího, na něco zajímavějšího pro lidi. Nevím, no. Přijde mi to jako trošku jako povinnost to dotočit. Docela bych to rád věděl od někoho, když to ještě někdo sleduje, jestli to má smysl jakoby natáčet dál tu kampaň a sledovat to. No, už poslední tři satelity, no. Tak to už... To už za chvilku máme. Dáme Star Destroyer, no.
na to, že jich po celých galaxiích mělo být fakt jako hodně a ve finální bitvě o Endory měli přijít jenom fakt jenom o pár Star Destroyerů. Tak prostě jich moc nem, tak je jenom jeden. Asi do té Operation Cinder je zapojen, Cinder je zapojen. Obranné platformy s jedním tím. Ne. Co takhle raketku, bum. Oh. To mi trošku bouchlo do ksichtu. Trošku rapid fire. Oh. Ano, nice shot. Mimo to ani nedělej ty fightery, tady fightery popravdu. No. No, dostali jsme je všechny. Teď otázka, co teď Imperium bude dělat? No, jo, teď máme U-wingy chránit kvůli bombardérům. Jo, U-wingy jsou bombardéry. A jeden. Druhý. A tady. No, dobré, tady jsou další. A tu, tady je, jo, tady. No, máme ho, dobré. Už jí začíná být hodně. Přitom Star Destroyer by správně měl, má mít vlastnost asi jenom 72 těch. 72 TIE Fighterů. Což prostě... není moc. Mám pocit, že možná to už jsme i sundali, no to asi ne, ale... No trošku už nám ubrali těm bombardérům, no to jich tu hodně. Ten nám utek. Co jsem. To už jsou ty i lepší, ty... Jak oni se jmenujou, jak mi to tady padlo. Jo. No. Tady. A do toho hraje sice krásná muzika, ale... Možná ji asi budu... To jsem jako mohl udělat, asi udělám pro příště. Že pokud na to zase dostanu copyright na nějaký to video, tak tu muziku asi fakt jako budu muset stlumit, aby nebyla tolik v tom videu. A nemusel jsem do toho tolik mluvit. Prakticky nechám jenom dialogy, hlasitý a muziku stlumím hodně. Opravdu hodně. Aby s tím nebyl problém. No nám jde o to, že prostě copyright, ta společnost, ta UMC, myslím, že UMCčko to je, pak copyrightuje úplně všechno. Ale už o tom nebudu mluvit teď, jako se budeme soustředit na TIE Fightery. A ty lepší, ty jo, mají tady i lepší TIE Fightery. Opravdu už jsme jich zničili dost, a ještě jako ostatní určitě taky museli něco zničit. Neříkejte mi, že to tu zase ničím všechno jenom já. Takže těch TIE Fighterů je tu nějak hodně. Podezřele. Teď jsem se otřel o ten Star Destroyer. Už jsem si myslel, že mě to zničí. To ťuknutí. Naštěstí jsem to vybral. Tohle video nevím, jestli asi bude kratší, abych řekl pravdu. Nějak to dneska nefílu, nějak v tom prostě nejsem. Zažraný. Ano, tady jeden Star Destroyer. Tady další, dobrý, teda Star Destroyer, TIE Fighter. Ano. Líbí se mi, že tady používají víc těch lepších TIE Fighterů, jako by měly být, myslím, že už je štíty. Nejsem si jist, to bych se musel podívat na tu specifikace, každopádně mají 8 kanónů, takže tady ta lepší varianta.
Takže mají daleko větší, daleko větší firepower. No, tak máme další milestone. Tak a teď nejspíš, když jsme sundali štíty dolů, tak náš start, teda náš zničí. No, to je. Imperial protocol is to jump away to a safe location. Those ships are going straight for Feed. They're going to attack the city. Everyone get to Feed as quickly. No, jo, to jsou ty navůzky ochranné stíhačky, zajímavý. Ještě používají, jo. To asi udělali bez tak kvůli. Počkej, to jako ještě stihli vyložit ty pozemní síly, takže ještě budeme muset obsazovat a útočit na to. Jako sice pěkné, že já se jako vrátila na mapu a bojovala se tady, nebo bojuje se tady, ale trošku mi to nedává, jako ne, jako že by to nedávalo smysl, ale... Ale je to, až když to smrdí tou návazností, že vlastně Leia je dcera Padme Amidaly, která je právě znovu. Split up. Repair the relays. When you're done, regroup at the palace. Got it. Yeah. Got it. What are we activating? Že teď budeme hrát i za Leu. To je opravdu. To je opravdu zajímavé. Nevím jak dlouho, ale nevím jak dlouho bude ta mise, abych řekl pravdu. A dáme ještě tuhle misi, dáme ještě to takhle. Security. To hádám ještě potom budeme hrát. Aha, to je rebel. Jsem viděl něco bílého a ona to byla ta. Ona to byla ta její čepička. Fakt tu muziku budu muset stišit, protože furt jako. Jako sice je pěkná, ale mám pocit, že na tom videu bude moc slyšet. Pěkný náměstíčko. Tahle mapa na multiplayeru vypadá daleko zničená. Cože? Já deploy the shield, jo. No, tak co teď? Počkáte jako, jo. Musíme bránit náměstíčko. Musíme bránit náměstíčko. Leia je hodně dobrá hrdinka. Hlavně kvůli tady tomu rapid fireu. Je dobrá do těch, jak se to jmenuje? Do těch... Heroes vs. Villains. Hrdinové versus padouši módu, kde se bojují proti sobě hrdinové multiplayerovi. A i ta pistolka jako není špatná, ale... Nějaký ty headshoty, nějaký ten rapid fire, prostě nějaká ta sprška. Neptejte se mě, odkud ten blaster tahá, nejspíš ho vždycky sebere nějakému soldrukrovi. A dokáže z něho vymáčknout takovouhle salvu. No. Tady ten nažer se granátů. Co ty? A rebelové. A jo, prosím tě. Aha, my mám bránit tebe, jo. Tak to bych na to fakt měl hodit. Štíteček. Jo, ty tady hackuješ pod sochou nějaký panel, jo. Jsem si nevšiml, čemu to je vůbec. No takhle u sochy na náměstíčku, to je takový trošku jako na hlavu. Aby to bylo něco důležitýho. No. Tak co teď? Už to hacknul, ne? Aha, takže prostě... Jo, nějaký vysílače, no takže asi budeme volat moc, nebo takovýho. Chytej, štít. Bomber. To bylo scripted. What? Co se právě stalo? To mě jako zabere ty trosky, anebo co? Ty trosky vás většinou zabít nemůžou právě. Je, to jsem tady až.
to se mi moc nelíbí. musím uběhnout celý kousíček až na druhý stranu náměstí. A jako tematicky je to pěkný, ale je vidět, že těží prostě jako z té franchise. Že se snaží prostě jakoby hrát na ty... na ty, jak to říct... na tu nostalgii. No. Radši se budu držet dál. Nebo by mě to zabilo. Tady postřílíme nějaký... Stormtroopery. A běžíme k vysílači. A tady lezou přímo z raketoplánů. A žerte se. Vidíte, tady granátek. Nějaký flashbang granát, není moc účinný, ale něco málo dělá. No, kde pak máme ten vysílač? Tady někde. Jo. Oh, vlastně není málo. A nažerte se laserů. Vlastně to, co jakoby vytváří ten laser, nebo já nevím přímo, jestli to laser, se to nazývá laser. Rozhodně třeba lightsaber není laser. Ale je to, ale vlastně tady ty blastery. Tady ty blastery jsou jakoby plyn. Plyn, který se kombinuje a barva a podle toho, jaký je ten projektil, tak se používá barva plyn. Ten nejkvalitnější je zelený. Červený je, je nejvíce jakoby common, prostě nejklasičtější. A modrý je nějak upravený, aby prostě byl anti, prostě jakoby... Jako aby nějak AMP, prostě aby vyřazoval droidy, no. Přesně nevím, jak je to. Myslím, že potom ještě žlutá varianta, to už je Mandaloriani, ani nejsou žádná specifikace. Koukal jsem na dost pěkné video na netu, teď si nespomínu na ten kanál, ale bylo to od zahraničního právě, jako dá se říct, lore mastera na Star Warsy. A je to docela jako zajímavý, že vlastně... vlastně, to, jakoby, tady ty střely vznikají za pomocí plynu, jako dá se říct, těch zbraní. Takže vlastně ty blástery jako nejsou úplně nekoneční. Ty blástery, jakoby, ale jako vydrží fakt hodně dlouho střílet, než se musí nějak jako udržovat. A vlastně fakt to přehřátí je taky jediný, no. Jako jsou samozřejmě výjimky, jsou tady takzvaný Slug Travery a nebo plamenomety ve Star Warsu, který plamenometologicky střílí jakoby výžvá plyn na zapalení nebo nějakou jinou. Třeba nějakou naftu nebo něco prostě. A Slug Travery jsou klasický střelný zbraně, které používají třeba ty Tuskar Raidři. To jsou ty statuinu, takový ty zahalený píseční lidi. No, co teď? Jsem to nečet. Tady konverzace vždycky to přehlídnu. Jo. No, hromada civilistů, ještě že nemůžeme trefit. Že jsou jsou blastu odvolní. The Queen took precautions before the Clone War to keep Naboo safe from future invasions. An ion pulse. No, mě zajímalo, kde je teď Queen, no. Kde je královna, no, sváně. Řekli nám to Disney. No, počkej, ty máme jako zachraňovat spojence, jo. To bude. Musíme házet štíty. Musíme štítovat naše spojence. Aspoň, že ten AT-ST Walker, není to AT-AT, to je AT-ST. Oh, fallback! Ah, shit. Jo, musíme koupit tam. Musíme se stahovat, než vyvoláme nějaký ten pulse, který má tady nejspíš vyřadí tady ty Walkery a podobně. Tohle jako mám sejmout jak, tady vůbec... Ou! Oh. Co? Sebevrak? Right.
No. Hoďte to tam. Oh. Oh shit. Tady hodíme štít, musíme chránit spojence. Nějaký ten rapid fire. Radši se stáhnem. Zase fallback, jo? Tak jo. Ustupujeme, stavujeme se, klasická obrana. Ustupováním. Nějaký to zachraňování spojenců. Tady hodíme to. Hodíme štít. Rychle schováme se do štítu. Jebej. Vzal za toho štítu. Se spojenci dělají jako klasický hovno, takže všechno musíme potřebovat my. Jo, tohle je s náma. Ne. Ani to neskoušej. Pochybuju, že je tu 55 spojenců. Oni se vždycky asi spíš dospavnujou. No, tady takhle hodíme štíteček. To byl Death Trooper, ne? Se mi zdálo. Ale musíte taky jako něco dělat. Jo, už tam musíme se stahovat do paláce. Hádám, bez tak se stáhneme do paláce. Get inside the palace. Jo, čekal jsem to, že půjdeme dovnitř. Menší dá. Ion Pulse, no a jo, jsem to říkal, že jim to vyřadí zbraně a to. Vyřadí na. Aha, no. Přišli jsme od droida. Ne. Náš droid. Náš věrný droid, bez jména, až. Wait a second, jako naše blastery jako jsou funkční, jo, stále. Zajímavé. A nebo jsou tak blbí, že si neuvědomují. Wow. No. Nice five, vole. So you've spoken to General Calrissian. You've done a lot of damage to this alliance. To nás těší. Tak vy. Tak byste nám taky dělali škodu. Watching you fight today, it's clear you're not just running from the Empire. This means something to you. It does. No, že jako zničili naši domovskou planetu, no. Bezdůvodně, byla věrna. No a zase do toho hraje je náš oblíbený song. This war is far from over. No, jako. We would like to help you if you let us. No, a Operation Cinder to znamená, že těch satelitů asi bude víc. People like you, the reason. No. Hope can prevail. Jo, najednou už. Nejdřív udělali jste hodně škody Aliance a teď jenom, vy jste lidi, kvůli kterým zůstává jakoby naděje. Právě kvůli vám prostě, nebo takhle to, špatně přeložený, no, ale. Takový krkolovný. Nevím přesně, jak bych to formuloval. Ještě si pustíme cinematik, pěkná flotilka, máme svůj imperiální pěknou lodičku, teď už bychom měli si namalovat na ní pořádnou imperiální. Teda imperiální, rebelskou tu. Ačku. Nebo logo. I need you to find Hans. No jasně, že jo. Budeme hledat Sola. No jasně, že jo. Budou tam všichni, bez takového ještě budeme hledat. To asi byli všichni, no. Prostě. No ještě Čuvaku budeme, no Čuvaka bude s Hanem bez tak, určitě, no. A, no jasně. Scéna z filmu a jasně, že tam bude Solo. No jako dává to smysl, že to navazuje, myslím, že ta mimozemšťanka s těma velkýma očima o něm mluvila o Solovi. Tak asi tady odsud se znají, nebo bude to navazovat, asi. Uvidíme. No. Ano, to je ona. Nebo nemá velký oči, vůbec nevypadá jako Han Solo, nebo jako jo, ale
ty vousy jsou tím. Chewie's working on the Falcon. Long range communicator took a hit back on Jomar. You never bring him around anymore. You make him nervous. You two are up to something. Spit it out. Je nervózní čuvak, jo? Nebo čuvak je nervózní s ním takhle. Oh, just a good old friend. I'm meeting an Imperial turncoat. Says he can help us free the Wookiees back on Kashyyyk. You seen him? Ah, okay, je mi to jasný. Budeme bojovat o Kashyyyk. You know I always cover my tracks. Come on. Ale Empire ti vadí, ale že tam potom přiletí ten, že tam potom přiletí First Order, to už ti nevadí, jo? And you may find that this crowd is talkative. Asi se takový, tak asi mezi tím byla nějaká doba, ale to asi se mění, no, čas. Thanks, Maz. I owe you one. You owe me more than that, Han Solo. And don't you forget it. No, nezapomeneme, že... A, tak teď budeme hrát za Solo. Zatím to vypadá na takovou nudnější misi pro teď. Ale to si necháme samozřejmě na příště. Pokud se vám video líbilo, tak like a odběr. A uvidíme se příště. Hlavně nezapomeňte mi teda dát vědět, pokud to má smysl natáčet. A když mi nedáte vědět, tak to asi stejně dotočím, ale nejsem si jistý, jestli teda nakonec budu natáčet ten Resurrection. Ten asi nechám ležet. Jedině, kdyby o něj byl zájem. Takže zatím se mějte.